Pro Pro Lighting pracuji od roku 2017 a za tu dobu jsem měla možnost navštívit v rámci designerské stáže třeba Dubaj a pak taky krásný Singapur. Pracuji v týmu 20 designérů, společně pracujeme na velkých projektech, ale i těch menších. Nejvíc mě na mé práci baví ta rozmanitost, že opravdu každý projekt je originál, je úplně jiný, ať už destinací nebo klientem. Zároveň používáme ke své práci různé druhy materiálů, nejen hutní foukané sklo, ale třeba i lehaná, spékaná skla, ověsy anebo kovové komponenty. A to je to, co je na té práci opravdu fascinující a to, co mě nikdy nepřestane bavit. Osobně mám nejradši inspiraci přírodou, tím, co je kolem nás, ale zároveň se taky snažím dívat na to, pro koho svítidlo navrhujeme a kam ho navrhujeme, takže se snažím čerpat inspiraci například v geometrických tvarech, v architektuře anebo v kultuře dané země, kam naše svítidlo nakonec putuje. Jsem hrdá na to, že jsem lightkeeper.